Zatraceně, kdo to jsem? Promiňte, pane. Sežeňte mi Macmillana. Nějaký malér, Rone? Jo, jenomže ne náš. Rusové mají problémy. To je snad poprvé. Dostali jsme hlášku, že teroristi dobili jejich jižní základnu a pořád se tam ještě bojuje. Nikdy mě nenapadlo, že by nám ti teroristi mohli být nějak užiteční. Mohli a my toho musíme využít. Jaký máte plán? Rusové mají ztráty a všechny jednotky, které můžou postrádat, směrují na bojiště. Jejich tuchačevského základna je teď téměř bezbraná. Zřejmě nepředpokládali, že by tak hluboko v jejich území mohly nastat nějaké komplikace. Pak budou nepříjemně překvapení, protože ty jim tu základnu srovnáš se zemí. Vezmi si tu nejlepší výzbroj, co máme, a koho chceš z Gamy nebo Delty. Tohle je příležitost zasadit těm parchantům pořádnou ránu. Žádný strach, je mi to jasný. Přišel čas odplaty. Johne, udeř tvrdě, ale rychle. Musíte být pryč dřív, než se Rusové vrátí. Na západ od cesty, po které přijedeš, máme v lese svého člověka. Řekne ti, co mají Rusové v plánu tam na jihu. Ano? Hned jsem tam. Hned jsem tam. Vyrážím, pane. Hned jsem tam. Jsem na cestě, pane. Co teď? Jsem na cestě. Jsem na cestě, pane. Ano? Ano? Střel na mě a já střelím tebe. Hotovo, pane. Pozor! Jistě. Ano? Kličte to snad. Ano, pane. Jo! Utíkají. Dám si. Ano, pane. Zde. Připravena na další příkaz, ano? Pane. Ano? OK. Pozor! Ano? Ano? A je po tobě. Ano, jsem tam. OK. Při přátelé v oblasti, pane. Ano? A je po tobě. Jsem na cestě. Ano? Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Tak jsem tady. Provedu, pane. Máte další rozkazy, pane? Ano? Ano. Připraven. Připravena. Pane? Pane. Ano? Ano, pane. Ano? Paráda. Hotovo. Připraven. Co teď? Ano? Ano. Jsem na cestě. Jsem na cestě. Jsem na cestě. Jsem na cestě. Hned Jsem na cestě, pane. Hned jsem tam. Hned jsem tam. To znáknu, pane. Hned jsem tam. Jsem na cestě, pane. Jsem na cestě, pane. Ano, pane. Jistě. Pane? OK. Bude Hned se jsem tam. zabíjet. OK. Zabijte. Připraven. Jsem na cestě, pane. Zde, pane. Předám. Ano? Vyrážím, pane.
To je tvůj konec. Pozor! Připravena na další pane, příkaz, levá noha. Kolikrát ti to mám říkat? Tahle je levá, tahle je pravá. Pravá ne, levá je správně. Já jsem kluk a ty seš holka. Vykročíš levou nohou, OK? 3, 4... Počkej, to jsou přátelé. Vrať se, ty náno. Dokončíte tu lekci později, Franku. Teď mám pro vás práci. Potřebuju rychle plány ruské jižní základny. Tady jsou. Koukněte, je tam spousta budov, spousta zbraní. Ale nebudou tam nikde žádní Rusové, aby z nich stříleli. Jak to víte? Hodil jsem jim tam na tu jednu střeleckou věž pár těch páchnoucích bobulí. Smrdí to jako bombajská kanalizace, když přijdou vedra. Pokud tam někdo byl, tak určitě vzal rychle roha. Já bych to nepodceňoval, já ten smrad z bombejské kanalizace zažil. Takže navštívíme soudruha Tuchačevského. Stejně se nesmíte moc ukazovat. Ty zbraně nemají obsluhu, ale zabijou vás i bez ní. Chceš říct, že jsou automatické? Mně to tak připadalo. Zatraceně, a pak, že to bude snadná záležitost. Pořád tu základnu ještě můžete zničit, pane. Koukněte na ty plány. Prakticky žádné mobilní jednotky. Bez nich jsou vyřízení. Kryjte mě! Ano? To je tvůj Ano, konec! pane. OK, pane. Vyrážím, Ano, pane. vyrážím. Tohle má být palba. Ano. Ano, vyrážím. To je tvůj konec! Už jsem to Ano, zvládla. pane. Pozor! Hned odtud vypadnu. Ano? Pane, to bude srát. Zde. Ano. Zkus tohle. Ano, pane. Tak co je dalšího? Připravena na další příkaz. Miluju práci. Když myslíte, pane? Ano. Co teď? Ano. Jsem tam. Ano. Připraven. Jistě. Připravena. Hotovo, pane. Vyrážím. Už padá. Ano, už padá. Jsem na cestě, pane. Ano? Ano? Splnil, Ano? pane. Zmátl. Hotovo. Co teď? Vyrážím. Ano. Když myslíte, pane? Ano? Tak co je dalšího? Co teď? Co teď? Moje mechanické dovednosti se zvýšily. Připravena. Připraven. Máte další... Ano, pane. Hotovo, pane. Připravena. Ano? Už jsem to zvládla, Ano? pane. Hotovo, pane. Ano, pane. Co teď? Ano, pane. Ano? Připravena na další příkaz, pane. Jsem na cestě. Připraven. Ano. Ano? Připraven. Jsem Připravena. tam. Hotovo, pane. Provedu, pane. Připraven. Ano, pane. Co teď? Už padám. Ano? Když myslíte, Mé pane? vědecké dovednosti se zvýšily. Ano. Hned Hotovo, jsem tam. pane. Máknu, pane. Je to v suchu, pane. Ano. Hned jsem tam. Zdraví Tak je jsem na tady. prvním místě. Jsem s tím Připravena. hotová, pane. Ano? Když myslíte, pane? Připraven. Připravena. Máte další rozkazy, pane? Ano. Hned jsem tam. Jsem na cestě, pane. Ano, ano, Ano? hotovo. Zabijte je. Žádný problém, pane. Ano. Co? Bolí to? Sakra. Hned jsem tam. Hned jsem tam. Tak co? Bolí Když to? myslíte, Hned pane? jsem tam. Jsem tam. Připraven.
Hotovo, pane. Ano, hned Když spadám. myslíte, pane? Připraven. Ano, pane. Jsem na cestě. Co teď? Ano, Připravena. ano, jistě. Jistě. Vyrážím, pane. Ano, pane. Připravena. Hned jsem tam. Hned To jsem tam. zmáknu, pane. Žádný problém, pane. Není už koho zabít. Provedu, pane. Zdraví je na prvním místě. Zde. Připraven. Hned jsem Ano, tam. jistě. Připravena. Hned jsem tam. Myslíte, pane? To je tvůj konec. Už padám. Zabijte je. Jsem na cestě, pane. Co teď? Za to zaplatíš. To je tvůj konec. Jdu na to. Ano, Připravena. To zmáknu. ano, Připravena. Provedu. A je po tobě. Jdu na to. připraven. Provedu, pane. Jsem tu. Hotovo, pane. To je to, co mám rád. Je to Už jsem super. to zvládla, Jako by pane. se Myslíte, stalo. pane? Blíží se. Oni na mě střílí. Hned jsem tam. Do boje. A je po tobě. Zdraví je na prvním místě. Jistě. Ano. Bolí to? Máte to spočít. Do boje. To zmáknu. To je tvůj konec. Zabíjem. Hotovo, pane. Svině. OK. Do boje. Zaplatíš. Hned jsem tam. Hned jsem tam. Provedu. Dodám. Nalisi se. Zdraví je na Všichni prvním král. místě. Za to zaplatíš. A je po tobě. To je tvůj konec. Škoda. Co, pane? Ano. Co teď? A je Zdraví po je na tobě. prvním místě. Můžeme jít na nás, pane? Připraven. Hned jsem Co tam. teď? A je po tobě. Na něj! Zdraví je na prvním místě. Zkus tohle. Zdraví je na prvním místě. Tak co? No, Počítaný svině. zkus tohle. Zkus tohle. Dejte mě. Už jsem to zvládla, pane. Hned jsem A je po tobě. Zkus tohle. Dám se do toho. Jistě. Tak Připravena. koho mám ještě dorazit? Tak Hned co je jsem dalšího? tam. Hned jsem tam. Zdraví Zde. je na prvním Hotovo, místě. pane. Hned jsem Jsem tam. na cestě, pane. Hned jsem tam. Jako by se stalo. Miluji. Pod palbou. Na něj! Do boje. Žádný problém, pane. Zdraví je na prvním místě. Miluji tuto práci. Připraven. Ano. Au. Au. Co? Zde, pane. Ano, Blíží pane. se. Do útoku! Pusťte mě na ně! Připraven. To zmáknu. Co? Hned jsem tam. Nepřátelská palba! Oni na mě střílí! Jsem pod palbou. Hned jsem tam. Co teď? Ano, Ano? připraven. Ano? Slyšeli jste o tom Připraven. chápkovi, co zemřel nudou? Připravena. Tak co je dalšího? Zdraví je na prvním místě. Připraven. Zde. Provedu, pane. Už padám. Ano,
Připraven. Žádný problém, pane. Jsem na cestě, pane. Připraven. Zde, pane. Minula. Připraven. Pusťte mě na ně. Zvládla, pane. Znak. Připraven. Zde. Ano, jsem na cestě, pane. To je tvůj konec. Hned jsem tam. Co? Znak. Bolí to? Jsem na cestě, pane. Zdraví je na prvním místě. Ano, z tohle. Ano. Dejte mě. To zmáknu. Připraven. Jsem na cestě, pane. Připravená. Nepřátelská palba. Připraven. Pane? Ano. Provedu, pane. Vyrážím, pane. Dejte Jsem mě. to zvládla, pane. Pane? Hned jsem tam. Tak jsem tady. Ano, provedu, pane. Připraven. Připravená. Ano. Zde. Zde, pane. Ano. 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 Hned jsem tam. Vyrážím, pane. Pane? Připraven. Hned jsem tam. Připraven. Ano, Tak jsem tady. jsem na cestě, pane. To je Když tvůj myslíte, konec. pane. Hej, jsem na cestě, pane. Když myslíte, pane. Jistě. Ano, jsem na cestě, pane. Ano. Hotovo, pane. Hned jsem tam. Provedu, pane. Zdraví je na Už prvním padám. místě. Jsem na Zdraví cestě, je pane. na prvním místě. Vyrážím, pane. Připraven. Znak. Jistě. Už padám. OK. Kde pak? Tohle mě A nerozhodí. je po Vítězíme. tobě. Ano. To je tvůj konec. Sakra. Jistě. Ano. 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 Provedu, pane. Tak Jsem co to je zvládla, další? pane. Provedu, Připraven. pane. Připraven. Připraven. Ano. Miluju tuhle práci. Střílejí na nás, pane. Pozor, nepřátelé jsou tady. Kdo to střílí? Ano, pane. Provedu, pane. Střílejí na nás, ano, pane. Jsem na cestě. Zkus tohle. To? Prasně. Zmákla se. Pane? Pozor, Zdraví je na prvním místě. jsem na cestě, pane. Ano, když myslíte, pane. Připraven. Miluju tuhle Ano, práci. a je po tobě. Do útoku. Pusťte mě na ně. Ano. A bude se zabíjet. Do prdele. Mají strašně moc palebný síly. Tyhle otočné věže jsou tvrdý oříšek. Musí mít vlastní zdroj elektřiny. Vyrážím. Vyrážím. Zkus To tohle. je tvůj konec. Hotovo, Za pane. to zaplatíš. Zde. Pane? Zkus tohle. Zdraví je na prvním místě. A je po tobě. Ano, pane. A je po tobě. Dejte mě. Zdraví je na To je tvůj konec. To je tvůj konec. Všichni krátký. Jsem na cestě, To je pane. to, co mám ráda. Zabíjení. Hned tamhle ta budova mezi těmi věžemi, to musí být elektrárna, která je zásobuje. Myslím, že jste na to kápli. Zničíme ji. Žádná energie, žádné střílení. Jsem na cestě. Máte další rozkaz? Zde, pane. Zde. Jsem na cestě, pane. Tak co je dalšího? Ano, pane. Tak koho mám ještě dorazit? Provedu, pane. Ano, pane. Dejte mě. Co dál? Radši podívejte. Na něj! Zde. Provedu, pane. Sakra. Pane? Pane? Žádný problém, pane. Ano, pane. Co teď? Tak co je Cíl zaměřen, dalšího? pane. Jsem s tím hotová, pane. Pane? Ano, pane. Připraven. Vyrážím, pane. Zdraví je na prvním místě. Pozali se všichni krát.
Hlídejte mě! Za to zaplatíš. Sakra, tihle to zkus tohle. Zdraví je na prvním místě. Ano, pane. Ano, pane. Ano? Ano. Jistě. Na něj! Jistě. Potřebujete ještě něco, pane? To je tvůj konec. Připraven. A je po tobě. To je tvůj konec. A je po tobě. A je po tobě. To je tvůj konec. Jsem na cestě, Na pane. lisu jste všichni krát. Hotovo, pane. Když myslíte, pane, a bude se zabíjet. Když myslíte, pane, Jsem ti to dopřel. To je tvůj konec. co dál? Ano, pane. Zkus tohle. Miluju tuhle práci. Ano, Dejte mě. Co? Bolí to? zkus tohle. Dejte mě. Jsem ti to Pozor! Na lisu jste všichni krát. Ano, jsem na cestě, pane. Když myslíte, žádný problém, pane. Za to zaplatíš. To je tvůj konec. Za to zaplatíš. Pozor! A je po tobě. A je po tobě. Připraven. Na lisu jste všichni krát. Miluju tuhle práci. Proved, pane. Žádný Jsem problém, poslal. pane. Ano. Dám si. Ano. Provedu. Nás, pane. To je Co pořád. Když dál? myslíte, pane, Zabíjí. To je tvůj tak co konec. je dalšího? Ano. To je tvůj Bylo konec. zabíjí. Dejte mě. Pozor! Dejte mě. Zkus tohle. A je po tobě. Za to Pozor! Dejte mě. Zdraví je na prvním místě. Zkus tohle. Co teď? Na další příkaz, pane. Ano. Připraven na to? Zkus tohle. Na lisu jste všichni krát. Co teď? Vystřel na mě a já střelím v tebe. Už bylo dost zabíjet. Vystřel na mě a já střelím v tebe. Vystřel na mě a já střelím v tebe. Co teď? cíl zemí hotová, pane. Ano, dám se. Vítězíme. Vystřel na mě a já Jsem střelím to v zvládla, tebe. pane. Tak co je dalšího? Vyrážím. Tak jsem tady. Co dál? Tak jsem tady. Zdraví je na prvním místě. Když myslíte, pane? Dám se do Hned toho. jsem tam. Když myslíte, pane? Vyrážím, pane. Jistě. Nezbylo žádné palivo, Už pane. padám. Hotovo, pane. Jistě. Hned jsem tam. Vyrážím, pane. Potřebujete padám. ještě něco, pane? Ano. Už jsem to zvládla, pane. Jsem na padám. cestě, pane. Co teď? Jsem na Zná cestě, to, pane. už jsem dorazila. Připraven. Macmillan základně. Úkol splněn, vracíme se. Radši sebou hoďte, Johne. Rusové se dostali k základně Gamma. Cože? Zlikvidovali ty žoldáky a zamířili ke Gamě. Naši se dlouho neudrží. Nemůžete jim poslat na pomoc lidi z Alfy? Nemáme nikoho, koho bychom mohli postrádat. Když teď Alfu ještě oslabíme, tak zahyneme všichni. Ty jsi jejich jediná naděje.
My nesklameme. Já vím, že uděláš všechno, co je v lidských silách. Jde jen o to, aby už nebylo pozdě. Jedeme.